Tak za první bych chtěla, že já mám obrovský smysl pro humor, takže Ano. já se i vtipuju na svou adresu, upřímně zasměju. Fakt upřímně, mě to velmi baví, vůbec mě to nevadí, ať se lidi baví. Vystříhaná nejsem, to je vidět, jak mám na konci tu slámu, která je potřeba zestříhat. A toto je takové barevná maska, která se dá na mokré vlasy. Koupila jsem si ji normálně na internetu na půl hodiny a pak se smije. A udělá takovou čerstvou barvu. Dělala jsem si to v pondělí, takže je to čerstvé. Já věřím, že už bude i krásné léto. Já jsem o tom přesvědčena. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show. Já vás opět zdravím z kliniky estetické a laserové medicíny Petra Klinik a mým dnešním vzácným hostem je žena, ministryně financí, paní Alena Schillerová. Hezký den, paní ministryně, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. My děkujeme za to, že jste k nám přišla. A myslíte, že bychom dneska mohli probírat nějaká ženská témata? No, já budu ráda. Budete ráda? Bude to pro mě příjemná změna. Ano. Politiky už máte dost, nebo... To bych nerada takhle říkala národu, ale rada si o to odpočinu chvilku. Každopádně. Myslíte si, že v politice to má žena jednodušší než muži? To si vůbec nemyslím. Já myslím, že vůbec nic nám neodpustí, nám ženám, ale samozřejmě žen je tam málo, což je škoda, velká škoda. Právě proto, že si myslím, že mají spoustu jiných starostí ještě a povinností a nechtějí, protože té politice se musíte věnovat od rána do večera na plný úvazek. A já mám výhodu, že mám dospělé děti, takže si to mohu dovolit. A ti muži v té politice, jací jsou? Jsou to opravdoví muži, takové, jako je známe z lesa, když kácejí dříví, anebo je tam velký rozdíl? Když se budu ptát jako žena. Když vám řeknu úplně, tak samozřejmě tak jako všude jinde jsou tam ti i jiní. Takže i ti, co kácejí. I ti, co nekácejí. Mě fascinuje vždycky, jak máte krásně sladěné šaty s respirátorem. Nebo s rouškou. Tak jsem se vás chtěla zeptat ještě takový tip pro mě a pro naše divačky. Kde se dají sehnat tak krásně barevné respirátory? Tak je to nanorouška s filtrem. Šije jeden český výrobce, který mě ji dodává už dlouho, už když jsem od něho brávala roušky a pak jsme navázali spolupráci, měli radost. Oni přišli o zakázky, či to byli převážně skláři, takže začali šít roušky a různě je zdobit a už jsme začali spolupracovat, že vymýšlíme i různé symboly. A teď samozřejmě ty barvy jsou omezené, protože nanomateriály nejsou tak rozšířené, jako třeba sešily bavlněné roušky, ale je to hrozně fajn. Mě tam teď mám tady s iniciálami. Koukám a krásně se blejská. To je právě proto, že oni do toho dávají nějaké... Ano, dávají kamínky a různě to. A dobré je to, že ten filtr vlastně ráno, večer vyhodíte. Tam je speciální filtr, může teda ty dva. Když by třeba člověk měl o sebe obavy, vyhodíte, rouška se vypere, vyžehlí a vloží se do ní zase, až si vezmete nový filtr. Jak pečujete o svůj pleť? Teď jsme tady u mě v mém teritoriu, kde já pečuju o pleť našich klientů. A vím, že ty roušky nepřispívají vůbec k tomu, aby ta pleť vypadala dobře, ba naopak. A samozřejmě u vás, u ženy, která je tak velmi vytížená a ten roušku nebo respirátor nosíte pořád, dejte nám nějaký tip, jak vy pečujete o svůj pleť. Teď bohužel jenom sama, protože nejsou otevřené kosmetické salony, jinak chodím pravidelně každý měsíc ke kosmetičce, takový ten na vyčištění pleti a masku a podobně. Taková ta klasika, co chodí všechny ženy. A teď musím sama, takže jsem si nakoupila na e-shopech různé typy masek a jednou za týden, že přes týden nemám čas, takže klasické vyčištění, umytí ráno obličeje, vyčištění. Používám denní krémy, oční krémy, pak na noc noční krém, to samozřejmě tak, jak to zná každá žena. A jednou za týden si udělám masku a takové jakoby peeling a větší vyčištění pleti, to je jediné, co teď mohu dělat, protože nic jiného nejde. Zkoušela jste někdy, mě se hodně na to klientky ptají, nějaký takzvaný babský recept od našich babiček na nějakou domácí pleťovou masku? Neskoušela, ale třeba když jsem byla mladší a prostě nebylo tolik dostupných prostředků, jako je dneska. Dneska si vlastně koupíte i v těch e-shopech, když jsou zavřené vlastně parfumerie, tak si koupíte celé velké množství zboží, tak se dělali různé, já nevím, jsme si okurky dávali na oči a prostě takové různé z tvarohu a tak dále. Spíš jsme používali ty babské recepty, třeba když jsme měli zdravotní problémy. To si vzpomínám do dneška. Když moje děti třeba bolely uši, tak mě moje babička učila, že
ustřihnu kousek gázy, namočím do slivovice domácí, která se vypálila ze švestek ze zahrady a dá se to do toho ouška a zabalí a takové různé recepty se měla. A fungovalo to? Fungovalo. Pamatuju si, že moje babička zase mi dělala odvar z ořechů a přelívala mi vlasy. Mm-hmm. Máte teda mimo jiné nádhernou barvu vlasů a já jsem taková mahagonová samozřejmě. A vlastně babička nám přelívala svým vývarem z těch ořechů ty vlasy, aby chytly takovou ještě tu hezkou barvu. Tak to jsou takové věci. Tak tohle je barevná maska, já to musím uvést, protože mě neustále na sítích píší desítky a stovky lidí, že chodím ke kadeřníkovi. Když jsou zavřené kadeřnictví, nechodím. Byla jsem naposledy nějakého toho 21. prosince. Se zavřeli kadeřnictví, že stříhána nejsem, to je vidět, je po konci tu slámu, která je potřeba zestříhat a toto je takové barevná maska, která se dá na mokré vlasy, koupila jsem si normálně na internetu na půl hodiny a pak se smije, udělá takovou čerstvou barvu, dělala jsem to v pondělí, takže je to čerstvé. Máte ráda v té péči o tělo třeba nějaký sport nebo masáže, wellness a takovéhle věci? Miluju uvolňovací masáže. Chodila jsem pravidelně každý měsíc, podle toho, jak jsem měla čas. Na takovou, jakoby, protože samozřejmě hodně sedím a hodně dělám, hodně nezdravě vlastně i žiju, protože je to hodně u počítače a v parlamentu hodiny dlouhé a tak dále, tak to mi pomohlo. A jako měla jsem, když jsem měla víc času, tak jsem ráda chodila třeba na tai chi nebo chodila jsem na jogu nějakou dobu, ale samozřejmě to chce všechno pravidelnost a čas, který se časem z mého života vytratil, takže jediné, co se snažím, tak je chůze. Že jdu třeba o víkendu, se jdu projít na nějakou další procházku, nebo když nekončím v 10, což teda je málo kdy, tak se přezuju a jdu třeba z práce pěšky domů tu chůzi zapojovat do svého života. Ano. Vy žijete v Praze a manžel je tady s vámi, nebo rodina je na Moravě? Ne, já mám rodinu v Brně, takže manžela mám v Brně, děti mám dospělé, oni jsou taky v Brně, ale samozřejmě mají už své rodiny. A já už 7. rokem jsem v Praze. Mm-hmm. Nežárlí manžel na to, že má vedle sebe takovou úspěšnou ženu? Ne, tak my jsme spolu manželé 38 let, teď to bylo to 38 let, nebo 39 už myslím, 39, to už to bylo strašně krásný výročí. To už letí. A on mě to přeje, samozřejmě fandí mi, ale nechce s mým životem mít nic společného, chce mít ten svůj klid v Brně. Opravdu. Chce mít ten svůj klid v Brně a nechce, abych příliš o něm mluvila, abych ho někde někam prostě vodila, že on je spíš introvertní povahy, takže má rád ten svůj klid. Dobře, tak pojďme na ně něco prásknout. Kdo koho zbalil před 38 lety? 30 dnů. My jsme se seznámili, rok a půl jsme spolu chodili, takže to už je přes 40 let. Já zbalil určitě on mě. A bylo to tak, že já jsem byla jeho spolužákem pozvaná na ples v takovém městečku na Jižní Moravě. Byla jsem studentka střední školy a on tam byl taky. Byl tam jako byl spolužáci, ale mě tam pozval jiný chlapec, no on mě přebrala a zbalila a začali jsme spolu chodit a tak to prostě, a tak to bylo, zůstalo. Tak to zůstalo. My jsme se velmi mladí brali. No, a, a máte dvě děti teda? Ano. Jsem tak pochopila. A ano. Nějaká vnoučátka už? Mám vnuka. Máte vnuka? Mám 6letého vnuka Františka, kterého moc miluju. Úžasného, teď je předškolák. A budu dvojnásobnou babičkou. Když to všechno dobře dopadne, tak v červnu by se měl narodit druhý vnuk zase od mého syna. František je od dcery a od syna bych měla mít dalšího vnuka. Takže vlastně žádná distanční výuka teď ve vaší rodině probíhat nemusí? Probíhá, protože vnuk je předškolák, takže oni mají normálně v 8 hodin začínají každý den a do 15.30 s pauzami, i teda s polední pauzou, mají normálně online výuku. A dává to takhle malinké? Dává, no tak nic se mu nezbývá. Teď ještě on chodí do anglické školky, takže vlastně to má celé v angličtině. Takže dává to, obdivuju. Dcera mě občas nahraje video, či já jsem teď nebyla vlastně skoro 5 týdnů doma, protože co je uzávěra, tak nejezdím do Brna. Tak dcera mi vždycky nahraje video a tak se tím nad tím potěším. A nebo večer si voláme, skoro každý večer si voláme na ten FaceTime a povídáme si. Tak to máte krásnou radost. To je velká radost. Máte i třeba v oblibě nebo doma sama nějaké domácí zvíře?
Měli jsme pejsky dva, bohužel už zemřeli, protože byli staří. Teď ne, no, protože manžel je sám, takže by to bylo těžké se ještě starat, chodí do práce samozřejmě, starat o zvířátko a já tady také těžko, to by se trápilo to zvířátko. Ale měli jsme pejsky a moc to bylo fajn. Na nějaké speciální filmy se ráda koukáte, když třeba přijdete po tak náročném dnu domů a pustíte si filmy, nebo co udělá naše ministryně financí? Zujete si lodičky, dáte si něco pohodlného na sebe a dáte si něco dobrého a pustíte si film, anebo se věnujete ještě dál práci? Tak já chodím tak pozdě, že už nevečeřím. Ty lodičky si určitě zuju a tak samozřejmě sprchu. S oblibou. Klasickou hygienu televizi nepouštím. Já prostě opravdu si chci odpočinout a většinou vyřizuju maily, korespondenci, protože dostávám velké množství zpráv od lidí, telefony ještě vyřizuju, většinou chodím až tak kolem půlnoci spát, ale když přijdu do Brna a dostanu se domů, tak tam u nás vaří můj manžel, tak pečuje o mě, to si velmi vážím, takže mi uvaří oběd a snídaní, nachystá všechno. Já většinou relaxuju a to si pouštím pohádky. Opravdu pohádky miluju. Čím opravdu klasické pohádky, české nejradši samozřejmě, a o to asi nejvíc odpočinu. A vaříte si tady, když jste tady takhle sama, nebo to? Teď už, když jsem tady přes týden ne, protože přijdu pozdě domů večer a to už nejím, ale když tady zůstávám na víkendy, což teď vlastně už několikátý víkend jsem zůstala, tak jsem si vařila. Co nejraději vaříte? Já většinou něco rychlého, protože složitější jídla nechávám na manželovi. Aha. Já teda umím vařit, ale nemám tu potřebu teď. Ale když tady si vařím kuře nebo si udělám něco, nějaký salát, většinou něco takové jednoduché. Máte ráda něco z toho jídla, něco konkrétního, co, na čem ujíždíte, co vám opravdu strašně moc chutná? Z čeho nemůžete být třeba Nutella, čokoláda, koblih, pomeranč? Teď jsem vyjmenovala všechny svoje neřesti. Mívala jsem, ale docela teď asi pod tím tlakem mě to přešlo. Když jedu domů, tak manžel mě píše, co má uvařit. A já pravidelně píšu pořád to samé, on říká, že si ti to ještě nepřejedlo. A co to je? A je to smažená kuřecí, taková ta vrchní stehna s bramborami, normálně s pažitkou a k tomu okurkový salát. On mi píše, zase to chce, že jsi to měla minulý týden. Teda teď jsem tam nebyla 5 týdnů. A já říkám zase, prosím. No. Velikonoce jste tady trávila v Praze. Máte ráda tyhle ty svátky jara? Má moc, moc, protože já jsem z Jižní Moravy, tam je to velmi silná tradice, letos bohužel teda přerušená pandemii, loni taky. Takže tam opravdu já pocházím z takové malé vesničky, byli jsme dvě holky, moja a sestra, takže my jsme vždycky udělali obrovskou ošatku obarvených vajec a většinou nestačila. Museli jsme dobarvovat ještě rychle a spoustu těch různých sladkostí. Samozřejmě, jak jsme odrůstali, tak pak už přecházeli na něco tvrdšího. Brskáči, jak se říká u nás. Ano. Takže tam to mělo obrovskou tradici a vždycky to znamenalo velké množství návštěv a pohoštění. Takže mám to ráda. Vyzdobil se dům celý. Bude určitě příští rok, že jo? Řekněte něco pozitivního, bude že to bude. Já věřím, že už bude i krásné léto. Já jsem o tom přesvědčena. Já taky. Já si to tak nějak ve skrytu duše strašně moc přeju a tak nějak cítím, že to skutečně že to bude. A že naši diváky jsme teď navnadili na to určitě. Protože posune se očkování, testujeme, prostě léky se dováží. Prostě já si myslím, že léto už zažijeme krásné. Myslíte, že už budeme do léta všichni očkovaní? Já nevím, dokážu říct si všichni, ale myslím si, že naprosto velká většina lidí tak, aby mohla ekonomika normálně fungovat a život normálně fungovat. Jste očkovaná? Ne, já ne. A když byste si měla vybrat, jakou vakcínu byste si dala, byl nějaký, preferoval byste nějakou? Já nebudu si vybírat, já počkám, až tam mi přijde řada, podle mé kategorie, to znamená, čekám trpělivě samozřejmě, nikam se spát nebudu. A to, až na mě přijde řada, řádně se zaregistruju a vezmu si tu vakcínu, která bude k dispozici. Tento pořad vám přináší Petra Klinik. Já jsem se všimla, paní ministryně, že jste velmi aktivní na sociálních sítích. Já to miluju. Já jsem se vás chtěla zeptat. Mě to hrozně baví. Ano, to jsem si všimla, že i když tam je nějaký hejt nebo nějaký vtip, tak vy to vždycky hrozně hezky okomentujete, což mi přijde hrozně fajn. Všechno ne, ale takové ty kreslené vtipy, nebudeme jmenovat zdroj, ale to jsem si všimla, že skutečně jako hezky komentujete. A ten Instagram si děláte sama, nebo vám si někdo pomáhá? Tak za první bych chtěla, že mám obrovský smysl pro humor, takže já se i vtipuju na svou adresu, upřímně zasměju. Fakt upřímně, mě to velmi baví, vlastně to nevadí, ať se lidi baví.
Instagram je něco, čemu jsem teda úplně propadla. Já vím, že už to není úplně moje věková kategorie, ale já si říkám prostě, člověk je starý, jak se cítí. Přesně tak. Jak říkají Číňani, věk máš v hlavě. Takže mě to děsně baví a hlavně mě baví to, že se tam dávají převážně fotky. Ta fotka, miluji, když fotka vyjadřuje emoci. Takže tou emocí něco, pak té emoci třeba vás napadne nějaká myšlenka. Řeknu úplně upřímně, pomáhají mi kolegové, protože já už dneska, když vemu Facebook, Instagram, Twitter, tak já už mám kolem 100 000 různých sledujících a to samozřejmě generuje obrovské množství komentářů, ale neexistuje příspěvek, který bych neschválila. To znamená, že buď si to tam dám sama, anebo každý příspěvek prostě musím schválit. Já jako nechtěla bych, aby tam se dávalo něco, co jsem neviděla, protože to musí být o mě. Ano. O té mé emoci, ano. A o těch mých pocitech. A to ti mý kolegové, když jsou skvělí, mám kolem sebe úžasný tým lidí, takových mladých nadšenců, tak přece jenom je to jiná generace a oni to nemusí cítit, jako to cítím já. Přesně tak. Čtete všechny ty příspěvky nebo komentáře, které tam jsou? Všechny ne, protože to máte třeba, může se stát, že příspěvek, že tam máte tisíce těch komentářů. Zvlášť, že tam něco o daních, že jo, nebo něco takového. No tak samozřejmě, ale někdy samozřejmě ty osobní fotky vyvolají. Na Instagramu ano, tam jich tolik není, ten Instagram není úplně tak, na tom Facebooku to procházím, ale čtu téměř všechny na Messengeru. To znamená, že to jsou už takové osobní zprávy. Ano. A nebo třeba i na tom Instagramu, když mi píší do zpráv, tak to je většinou osobní. Ti lidé, když mi to chtějí napsat jako jenom mě, tak to je těch zpráv a to si musím číst a na to prostě reaguju osobně. Ale to teda zabere hodiny. Ano, to věřím. Jo, a když bych se vás zeptala, jako žena, srdcem cítíte víc, nebo chtěla byste se na tom Instagramu nebo na těch sítích víc prezentovat osobně, a nebo víc prostě politicky? Je to velmi složité, protože i když se prezentujete politické, já musím ty témata politická prostě prezentovat, protože to je, já to beru tak, že to nejde jenom o politiku, ale že to jsou věci, které jsme na tom ministerstvu financí vytvořili, které jsou opravdu pro lidi. Teď třeba děláme duben 30 změn k lepšímu, každý den tam dáváme kartu se změnami, které jsme připravili na tento rok, ať už je to snížení daní, zvýšení slevy, tak to nechci tu odbornost sem tahat do toho rozhovoru příjemného. Takže vždycky ta fotka, když má nějakou emoci, přitáhne, tím pádem přitáhnete i k tomu tématu odbornému, tak si to přečte někdo. Takže chtěla bych to i to. A nejlépe, když se to propojí, někdy je to těžké. No. Ale ten Instagram víc používám na ty emoce a na nějaké vzkazy lidem, třeba i podpory teď v této těžké době, tak jak to cítím. Paní ministrině, když máte tak ráda sociální sítě, jedete i takhle v těch technologiích? Platíte třeba kartou nebo telefonem nebo hodinkami? Ne, já už platím strašně dlouho jenom telefonem. To znamená, že samozřejmě mám tam všechny své karty a tak, jak já vůbec nepoužívám, vybírám peníze telefonem, to za karty vůbec nepoužívám. Na závěr chtěla bych zeptat se nebo vás poprosit možná o nějaký pozitivní vzkaz pro naše diváky, pro nás všechny. Já vždycky mě napadá jako matku od tří dětí, jako podnikatelku, když se dostanu k tomu myšlení politickému a všemu, co se okolo nás děje, i když tomu moc nerozumím, teda snažím se v tom orientovat, ale přece jenom ta moje odbornost je trošku někde jinde, tak mě vždycky napadá, zvládneme to jako Česká republika? Určitě. Já jsem zaprvé velmi optimisticky laděný člověk. Já cítím obrovskou víru, jako takový optimismus. Pak jsem duchovně založený člověk, věřím prostě v něco víc, ať už to nazýváme jakkoliv. A já jsem přesvědčena, že ta nemoc, i když je to samozřejmě přírodní katastrofa, přišla den ze dne, že vždycky si můžete z takové situace, a nechci tady nějak mentorovat, chraň pánbu, najít nějaké poučení, že prostě vyjdeme z toho posílení. Věřím prostě v odolnost české ekonomiky, v úžasné lidi, které tady máme, v úžasné věci, které se tady tvoří. A já prostě jsem přesvědčena o tom, že to prostě dáme. Jednak to dáme teď zdravotně a pak to dáme i v těch dalších oblastech ekonomicky a vrátíme se ještě silnější, než jsme byli předtím. Já vám moc děkuji. Já si myslím, že jsme to všichni potřebovali slyšet. A moc děkuji za to, že jste přišla k nám na návštěvu do našeho rozhovoru. Přeju vám hodně zdraví, hodně štěstí a těším se, že se uvidíme třeba i někde jinde. Mějte se hezky. Já vám moc děkuji za pozvání.